Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dnešního videa. Tady vidíte kostel, kulturní dům a zámeček. A právě se nacházím v obci Větrný Jeníkov. A na tuto obec se právě budeme kouknout na kostel a na zámeček. Pokud jde o historii Větrného Jeníkova, tak první písemná zmínka pochází z roku 1226. A tímto videem vám provází moje malá osobnost, Josef Jebavý, multipotenciální člověk, filozof, sportovec a IT specialista. A tady už máme zámeček. Je to krásný místní zámeček, z části je opraven, z části ne. Z části jsou vnitřní prostory využívány Českou poštou, z části tam jsou nějaké prostory, které mohou na různé akce užívat občany. Tady můžete vidět kostelík a tady budovu, která právě je vedle zámečku. A tady už jsem v parku a v přilehlých původních budovách. Budovy, tady parčí toho zámečku. To jsem ve městě Větrný Jeníkov.